Co to je? Mega je mega, já poslala tu zprávu, co vzít nejde zpět. On už dostal ji a hned. Cože? Mega je mega, poslala si někdy mega zprávu, problém je ji umlčet. Vím, co ty o zprávě vědět chceš, já ale jako Fredka opravy ty nestihneš. A potom v posteli jsem mrkla na telefon a jo, už si ji přečetl i on. No a co víc? Čet dlouhej text a dá. Byl delší než každej mámin popkin. Furt na začátku, konec neměl. Zmizel. Já psala v náladě a bez rozmyslu roztěkaná. Moje prsty běžely svůj maraton a mysl moje na startu stála bez hlava. Co zmáčkla, to poslala a to byl přátelský konec. A parník plul plnej slov a vět a gramatiku mozeček splet a to vina je má. Ta se omluvit dá. Je to jen vina má. Ta se zapomíná. Tak mám já. Mega je mega, poslala jsem zprávu, ta nejde vzít zpět. On už dostal ji a hned. Cože? Mega je mega, poslala si někdy mega zprávu, to průšvih je na 100 let.